Předvánoční víkend přinesl fanouškům soutěžení v počítačových hrách dárek v podobě 7. pokračování velkých turnajů Asus Finals. V centru Fabrika Svitavy proběhlo vyvrcholení zimní sezóny roku 2014 a zároveň oslava 5 let organizátorského týmu Hitpoint. Po letní premiéře se do fabriky již podruhé sjela absolutní česká a slovenská špička ve hrách League of Legends, StarCraft 2, Quake Life a nově také Counter-Strike Global Offensive. Nejlepší hráči bojovali před zraky několika set diváků v sále v komentovaných zápasech o prestižní titul a podíl na úctyhodné finanční dotaci 111 000 korun. Odstraňovač tady hrozil svým engagem. Co to je za masakr? Ten damage, který dává odstraňovač, je absolutně šílený. A Ardeus zabíjí Jekyll bez tím, co Make It se dává na útěk. Citron má absolutní zone, ale Make It tam nachází s Iriomem jeden kill. Stejně tak jako Citron. Erine jsou schopni uhrát něco proti E-subě, a ne, že ne. Nějakým zázrakem Erine se ještě naše dva kemia používá. Flash na Make It a získává třetí či čtvrtý frag pro E-subu. Finálové zápasy přinesly skvělou podívanou. První zlato se udělovalo ve StarCraftu, kde poprvé v historii jednoznačně triumfoval slovenský hráč Radovan Bluecheese Viselka. Následoval Counter-Strike a potvrzení dominance týmu Neofight. Největší pozornost pak bezesporu budil boj o ROG Masters titul v League of Legends. Překvapivě hladce si pro něj opět dokráčela E-suba, která nenašla ve svitavském kotli soupeře a i díky skvělé podpoře fanoušků obhájila prvenství z léta. O dramatický závěr se postarala nestárnoucí hra Quake. Po famózním obratu zápasu se z prvenství nakonec radoval Martin Break Nepraš. Ten je teď určitě v nevýhodě a Oschino se svým stakem 300 teď může mít tento zápas ve svých rukou. Možná se rozhodne tady právě na žlutém brnění, dáme a pánové, Break teď musí se bránit tady tohle plazmou. Je to Lightning a nakonec tam možná bude i Brokovnice. Není to Rail, trefený Rail, ale Break nakonec to dokázal. Tady tohle je neuvěřitelný, 25 vteřin do konce a Break z toho opravdu dokázal vytěžit maximum. Já už jsem myslel, že to je jasný frak pro Oschina, ale Break dokázal, jak skvělý je střelec a možná se tedy poprvé v kariéře bude radovat z titulu Asus NQL 7. 10 vteřin do konce, dámy a pánové, najděte v sobě možná poslední nervy. A je oba fragy za sebou a teď už se to asi nedá stihnout. Je to tak a Break to dokázal a stává se šampionem. Krásná práce, Break otáčí tady tenhle zápas 2-0 na 3-2 a Oschino se tak stává smutným hrdinou dvou ročníků Asus NQL. Break usměv na tváři, no a tady tohle byla opravdová paráda, opět to byl Blood Run Old School mapa, která nám ukázala, že stále ještě umí psát dramatické a neuvěřitelné příběhy. Wow. Pořádající pro gamingový projekt Hitpoint slavil 5leté výročí ve velkém stylu a bylo to znát celý víkend. Podle mínění návštěvníků se turnaj Asus Finals 7 posunul opět o třídu výš. Po celou dobu herních klání fanoušci v sále bouřlivě pozbuzovali své favority a v dramatických momentech byla atmosféra akce opravdu elektrizující a srovnatelná s obřími turnaji, které již po světě začínají vyprodávat sportovní stadiony. Po oba dny praskal sál s kapacitou téměř 500 diváků ve švech a rekordy ve sledovanosti padaly díky profesionální produkci i na streamu. Oficiálně sledovalo přímý přenos na internetu také díky mediální podpoře Primi Cool přes 60 000 diváků, což je dvojnásobek oproti Asus Finals 6 v létě. To je právě to, co je super na tomhle turnaji, že nikdo nikdy neví, nikdo nic nečeká. A je to rozdílný od těch zápasů, co jsme mývali dřív, kdy byl prostě jeden dominantní český tým a vždycky, když byl nějaký turnaj, tak spousta lidí už tak nějak jako tušila, že ten dominantní tým prostě si veme to vítězství a ty zápasy neměly takovou tu šťávu jako teď. Jo, no, je to víc výživnější, je to zajímavější a člověka aspoň něco překvapí dneska už u toho lolka a není to takový to, že si člověk k tomu sedne a už předem ví, kdo si prostě pro ten titul jde? No, já myslím, že takovou atmosféru, co jsem zažil tady, tak nikde jinde ještě nebyla. Takovou podporu diváků jsem ještě nikdy vůbec neměl. Zase už teda divákům obrovský dva palce nahoru. Ohlasy akce jasně dokazují, že fenomén profesionálních soutěží v počítačových hrách rychle roste i v České republice a že zde máme opravdu skvělé fanoušky. Detailní výsledky a všechny záznamy z Asus Finals naleznete na webu www.hitpoint.cz. Dělají se nám tady archoni, ale jakmile už tam budou hodně nahitovaní mariňáci, tak
Co ty, Archoni? A je to tady, dámy a pánové, Archoni nakonec. GG, no a podívejte se, a jakoby ani sám Blue Cheese nechápal, co se tady stalo, ale je Blue to 2-0. Blue Cheese přemýšlel. Je to 2-0. To je zase trošku víc. Až moc rychlý, já jsem chtěl komentovat minimálně do 5 do rána, pane bože, co mi tady budeme dělat. Tady je škoda, že...